Tak, máme tu první šestici. Na místě šestém se umístila se startovním číslem 54 Barbora Sýkerová z České republiky. Ceny opět předává paní Bešátová a Rafael Santurňák. Eva Sokupová. Na místě pátém startovní číslo 46 Amerat Talulepave, Rusko. Čtvrté místo získává startovní číslo 56 Natalia Gacka z Polska. Se předává Ala Gusová. Tak, a máme tu medailistky na třetím místě se startovním číslem 50 Jekaterina Altukova z Ruska. Nieves Nandonia, Maria Bešatová, and Ala Gusová, the representative from Lithuania. Stříbrnou medaili získává startovní číslo 45 Julia Ušaková z Ruska. A připravme českou státní hymnu, nebo dítě jsou na to, se stává Eva Sváčková České republiky. Mistryně světa v kategorii Body Fitness na 163 cm Eva Sváčková.